Vzhledem k tomu, že epidemiologická situace ve Vsetíně není příznivá, se vsetínská radnice rozhodla řešit aktivně situaci a přistoupila k dezinfekci veřejných ploch. Město získalo od Zlínského kraje 500 litrů dezinfekce, která je šetrná k okolí a zdraví nezávadná. Vedení města tak povolalo dobrovolné hasiči ze Semetína a Jasenky. Ti s aplikací začali v úterý v podvečer na vlakovém nádraží. Poté pokračovali na exponovaná místa na autobusovém nádraží a v centru města. Tam vydezinfikovali například poštovní schránky, parkovací automaty a odpadkové koše. Následně se přesunuli do sídlišť a průmyslových zón. Během 3 hodin bylo ošetřeno 50 laviček, 8 parkovacích automatů, 6 poštovních schránek, více než 20 autobusových zastávek a desítky zábradlí. Z celkových 500 litrů dezinfekce bylo použito 100 litrů a zbylo tak na další celoplošnou akci.